stars, Naughty Boy and Young Khalifa, man. Hotel Gabbana, Taylor Gang. Got me up all night just to start a fight. You don't wanna think about it, you drink about it, you smoke about it, don't talk about it. Every night's the same, who's the one to blame? You don't wanna think about it, you drink about it, you smoke about it, don't talk about it. 13's on my Impala, rock cone filled with chronic smoke. Homie, I got game like the Shuttlesworth fam. Three wheel motion on you motherfuckers. The Porsche in the garage, the Cadillac for my dogs. I had nothing at all, but now I take trips to Vegas, rolling up, playing songs on my oldest playlist. Teraz, Kaciu, do vody. Ne, tej kokos. Teď já tady nejsem od toho, abych tady dělal srandu, ne. Jsem hrdina. Strašně se mám dneska fajn, je mi úplně super dobře a prostě dneska omrdám všechno, co najdu. Co byste mu odporučili, pán doktor? Tady, já si jídám. Já si jídám na půl. Banán! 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 Co se kukne? Jaké nič, jazykom. To já bych ho sněl celý. To musíš pohybit jenom krásně. Ty pěkně jak vanku, že musíš to ani si to nevyšetli. Takový starý chlapík budu. Má nádherný... Hodně ho má takový hnusný nohy, že fotbalisty, ale... Já jsem se zamiloval, že Ania! Aniž? Máš jazyk? No ale ještě dostaneš. Kába si bodnul. Yo! Hey!
Hopa! Opa, hej, hej, hepa, rybí, šip, čopa, opa, K baru. Prosím vás, nespíte mi dám. Jste v klidu? Čaute! Ja som vedel, že vy nás nesklamete. Prosím ťa, láska, daj mi oblízať malíček. Nedelej, hele, nedelej. Tak připrav si malíček na noze. Ale jo. A to je Hopa! Polievka. Jak sme to prežili? Neprežili. I wanna go with you all night. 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 I wanna go with you. All night.
I wanna go dancing with you all night dancing. Let's go dancing. I wanna go dancing with you all night dancing.